Přestože tato podivná doba neumožňuje návštěvy kulturních institucí, neznamená to, že jste úplně ochuzeni o krásu děl a jejich zajímavosti. Krajská galerie výtvarného umění ve Zlíně totiž vydává zajímavý cyklus videí s názvem Okem kurátora. Umění vnímáme nejen vlastně zrakem, ale vždycky je zajímavé znát jakoby kontext celého toho díla, v jaké době vznikalo, jaký je autor vlastně, co sledoval, kde působil, jaké další směry ho ovlivnily a podobně. Takže vlastně toto všechno se v rámci teda medailonu mohou návštěvníci dozvědět. Zatím se jedná o videa děl z expozice Řády vidění. V prvních medailoncích se můžete seznámit s díly Rudolfa Němce, Mikuláše Metka nebo Franty Úprky a Pavla Preisnera, který je úzce spjatý se zlínským regionem. V rámci toho posledního medailonu jsem se rozhodla představit tento obraz od Richarda Fremunda, který vznikl na základě autorova pobytu v Paříži v roce 1956, kam on přijel především proto, aby se mohl podívat na posmrtnou výstavu Henriho Matisse, klasika francouzské moderní malby, jehož dílo ho velmi okouzlilo a jehož vliv nalezneme právě i této kompozici. Tyto a další zajímavosti z online dění v galerii můžete sledovat z pohodlí domova na webu Krajské galerie nebo YouTube kanálu. Natáčení těchto medailonků však není jedinou činností, která teď kurátory zaměstnává. Jinak se samozřejmě věnujeme i edukačním programům, které jako zprostředkováváme online, takže ještě naši kurátoři natáčí takové krátké videa pro menší děti. Případně se vytváří různé pracovní listy nebo sobotní výtvarné dílny. S těmi vás seznámíme zase v další připravované reportáži. Zajímavou aktivitou, které se galerie také věnuje, je digitalizace sbírek uměleckých děl.